Takže ahoj všem, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát jsem se pro změnu vydal do exteriérů. Jak vidíte, jsme na horách, nebo přesněji v Podhůří, konkrétně na Šumavě. No a jak vidíte, je dokonce i sníh, je nádherný počasí, je sluníčko. Je asi tak zhruba 4 hodiny odpoledne, takže docela fajn čas. Za hodinku, až za hodinku a půl to bude ještě lepší, všude kolem jsou hory. Je to paráda, no tak když už jsme v tom, tak jsem si řekl, že bychom mohli udělat nějaký video o tom, jak vlastně fotit, ale i točit na horách. Tak čím začneme? No v první řadě je to samozřejmě o té technice. Ideálně je mít foťák, který je nějakým způsobem utěsněný, respektive je vlastně přeturčený k tomu, aby se s ním pracovalo i v trošku náročnějších podmínkách, což tady to 7Dčko od Canonu úplně parádně splňuje. Ten foťák je odolný teda jak proti nárazům, tak i proti vlhku, sněhu, dešti a tak dále. To samý objektiv, klasická 24-70, takže tahle sestava je úplně perfektní, mimo jiný i třeba právě na zimu nebo na focení ve sněhu. Jen tak mimochodem jsem teďka s ním běhal od nějakých 12 hodin, od půl jedný, takže jsem asi tak půl druhý, půl třetí, půl čtvrtý, přes 3 hodiny venku, furt tady něco cvakám, no a drží parádně. Další věc, kterou bych určitě doporučoval nepodceňovat, to jsou určitě baterky. Já mám tady zrovna jednu náhradní v kapce, protože kdo má baterku v kapce, a tak dále, že? No, dále, paměťová karta náhradní. Proč to tady vytahuju? No, jednoduše proto, že baterky v mrazu nebo v zimě ztrácejí kapacitu. A to velice rychle a skokově, tak proto doporučuji mít minimálně jednu náhradní baterku. Já mám tady ještě další v baťohu, to jen tak jako pro jistotu, protože se takzvaně sichruju vždycky dvakrát. No a ta náhradní baterka, to je ideální mít teda někde přímo na těle, v kapce, ať už u kalhot nebo u bundy, aby zkrátka byla v teple. Protože se stává, že když fotíte dlouho, ten foťák se podchladí, ta baterka se taky podchladí a prostě kapacita je šlus ende. No a paměťová karta, ta se vždycky hodí, že jo. No a potom, určitě bych doporučoval stativ, z kterého teďka teda filmuju, takže vám ho nemůžu ukázat. Ale to je vlastně nedílná součást každého fotografa, minimálně teda krajinářského fotografa, ale i pro všechny ostatní fotografy doporučuji stativ nosit. No a pak tu mám takový jako zajímavý věci, nebo zajímavý, no, tak za prvý určitě rukavice, že jo. Rukavice prostě bez nich to je jako špatný v zimě. Za chvíli máte omrzlý ruce a nenafotíte ani prd, takže rukavice doporučuji. Samozřejmě čepičku. Slušivý mundurek na hlavu, já jsem teda si čepici sundal, jo, takže to samozřejmě teďka momentálně je tady pěkně, je tady sluníčko, tady to docela i praží, takže jsem si čepici sundal, abych nebyl spocený jako to prasátko, jinak určitě doporučuju. No potom pochopitelně nějakou rozumnou bundu, teplou bundu, aby vám prostě bylo fajn, no a určitě boty. Jo, já mám teda takový pohorky, horský, nic moc teda, do sněhu, ale furt držej. Běhám s nima běžně celý odpoledne, celý dopoledne venku i ve sněhu a je to v pohodě. Správný boty, to je prostě základ. Takže boty, teplá bunda, samozřejmě teplé spodní prádlo, jak by řekl limonádový joe, že? No a potom rozumnou techniku, která něco vydrží. Případně pokud máte normální foťák, tak používejte batoh. Nějaký trošku slušnější, ať se vám tam do něj nedostane sníh, vlhkost. No a potom náhradní baterka, náhradní karta a pak tady mám ještě takových pár věciček, takový čistící heftung na objektivy. Je to vlastně poměrně dobrá věcička, malá věcička. Je tam štěteček, je tam i takový vlastně filc, kterým se to dá otřít ten objektiv.
případně i filtřík. No a pak tady mám ještě další výbornou věc, jelení lůj, pánové a dámy. Skvělá věc. Na ústa perfektní, protože v opačném případě pak budete mít tu hubu popraskanou, že jo, jak indiánský náčelník. No a potom určitě ještě, i když se možná někteří budete smát, tak krém na ruce. Taky velice dobrá věc do mrazu. Takže tohle jsou takové věcičky, které rozhodně bych doporučoval. No a pak se ještě podíváme, co tady máme v baťušku. Tak se na to podívejme. Vodováha. Jednoduše se dá zastrčit do sánek u zrcadlovky. Je to zajímavá praktická věcička právě na fosilní krajinky. No a nějaký filtříky tady mám. ND filtr 64. Druhý ND filtr 8. A tady mám, tady mám klasický polarizák, polarizační filtr. Taky takhle na zimu je to poměrně super. No a poslední věc, ale současně jedna z vůbec nejdůležitějších, to je, co vlastně dělat s foťákem v zimě, nebo jak ho bránit před zničením, nebo spíš vlhnutím. Aby jsme byli přesní, tak těm foťákům ani tak nevadí vlhko, sníh, déšť, mráz nebo horko samo o sobě, ale co jim vadí nejvíc, to jsou takový ty extrémní rozdíly. To znamená, když s foťákem jste 2 hodiny venku, v mrazu, pak najednou s ním vlezete do té vyhřáté chaty, kde já nevím, 25 stupňů nebo i víc, tak to je obrovský teplotní šok. Nejlíp to poznáte na tom, že vlastně se vám zamlžejí brejle, neboli vlastně ten zmrzlej vzduch začne kondenzovat a přemění se vlastně na vodu. Tak to samý se děje i ve foťáku a to je opravdu velký problém. V podstatě ten největší, ten nejzásadnější a tomu je potřeba předcházet, respektive ten teplotní šok pokud možno co nejvíc zmírnit. V praxi to funguje tak, že já když přijdu s focením v zimě, tak samozřejmě předtím, než vlezu dovnitř, tak ten foťák prostě dám do batohu, zavřu ho, ten batoh dám někam do chodby nebo do předsíně, kde je prostě zima, ale už tam není tak velký mráz a tam ho nechám klidně třeba 2 hodiny nebo 3 hodiny. Pak ho přendám do místnosti, kde už je teplo a zase ho tam nechám klidně 1-2 hodiny. No a potom teprve to otevřu a vyndám ho, takže klidně půl dne ho nechám, nebo celý večer ho nechám ležet někde v batohu napřed v předsíni a pak v místnosti, kde je teplejc. A tím vlastně v podstatě ty teploty se pomaličku srovnají a tomu foťáku nic nehrozí. Samozřejmě zásada číslo 1 předtím, než s tím foťákem jdu dovnitř, tak ho vypnu. Někteří fotografové i vyndávají baterku, což si myslím, že je zbytečný, každopádně já vyndávám předtím kartu. Prostě jdu dovnitř, vypnu foťák, vyndám kartu, dám ho do fotobatohu, nechám ho tam. Mezitím si z karty stáhnu fotky, případně můžu zatím začít upravovat, třídit a tak dále. A až po několika hodinách teprve ten foťák vyndám z fotobatohu, zapnu, dám do něj kartu a můžu fotit ho. A jste v cajku. Takže tohle je jedna taková zásadní věc a určitě na to dávejte pozor. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, že vám zase přineslo něco nového. Dejte mi like, jestli se vám moje videa líbí, případně dejte odběr dole pod videem, no a nebo nechte nějaký komentář. Mějte se skvěle a těším se zase příště. Čau.